A jak seš na tom s komputerem a s tímhle dobrý? Špatně, špatně. Jak je to možný? Nevím, mě to nějak nebaví. Já si radši povídám s lidma takhle z očí do očí, než přes počítač. No to, že si povídáš z očí do očí, je pěkný, no, ale když pak někde chtějí QR kód, tak jako nahradím povídání. No ten mám v mobilu, ten ukážu a nemám žádný problém. QR kód nemám a mám pro vás pěknou historii. Ne, to mám v mobilu. Víte, to takhle jde chlap po ulici, no tak to nejde, no. Ne, no. Ale nebaví mě počítače, nebaví mě si povídat s někým přes počítač. Ne, já nemyslel bavit. Nebo psát si, ne. Taky ne, ne. No to ne, radši to se takhle vídám. Ne, to jo, to samozřejmě ne, já myslel, že dneska ten nárok je čím dál větší, že jo. Máš ty aplikace a že jsi očkovaná nebo co, a kde jsi byla a národní identita nebo e-identita. To není moje hobby počítače vůbec. No. No to není, to identitu budeš muset mít, nebo bankovní identitu. Jo. Jako, že občanka není moje hobby, taky není moje hobby. Ale musíš ji pak mít, protože jinak jako nic nevyřídíš s tím státem, rozumíš? Tak jako to mě zajímá, no. No, nejsem v tomhle tom schopná, na to mám manžela a syna, kteří mi poradí. No to je pravda, ty máš v tomhle silný zázemí. No a druhá věc je, ty jsi známá tím, že ty si ráda jako, když jsi obsazená, že si ráda tu figuru i sama stylizuješ, nebo co? No. Ty paruky a takovýhle, jo? Paruky ani ne, ale teď právě, když jsem točila ten seriál, kde hraju právničku. Právničku? Tak jsem si dala sraz s jedním klukem, který je právník, a povídali jsme si o tom. A vlastně i takový ty jako rekvizity jsem si na to natáčení přinesla sama, protože ta právnička byla velmi schopná žena, bohatá žena, nemůže mít jako propisku za 3 koruny, takže jsem si to různě popučovala, aby ta právnička byla uvěřitelná. Jsi si spůjčila drahou propisku, jo? Já jsem si půjčila od manžela. Drahé plnící pero. Ano. A manžel jí dostal od svý právničky, ne? Manžel jí dostal ode mě k Ježíšku. Jo, takhle. Ano. No tak to máš pravdu, že to hlídáš i takhle do těch detailů, jo? Aby to jako vypadalo důvěryhodně, ano. Aby to bylo důvěryhodný. Ano. No ale tak já slyšel, že si to ráda takhle ohlídáš i do těch jaksi drobností kostým a tak. Tak herečky obecně víc než herci, ale slyšel jsem, že i paruku nebo brejle a takový, to si taky určuješ ráda? Tak neurčuju, ale nebo je, to jako, je to vždycky jako po domluvě s tou kostýmní návrhářkou. Pokud jo. Něco mám doma, co by se do té postavy hodilo, ale to i do divadla, tak to velmi ráda jako přinesu a pomůžu. Jsou starý představy, je hospodinka a kutil, to je z minulého století. No a tak občas je to dobrý mít. Ona vaří v zástěře celá spocená, on přidělává obrázky. Do toho většina těch rodin obrazy žádný neměla nikdy. Já myslím, to... Honzo, že pan Polreich by tě hnal, prej, ona vaří v zástěře, to už asi dneska není pravda. Teď některý ženy říkají, jak je to sexy, když vy muži vaříte. Třeba. To říkají proto, aby ten chlap blbec furt vařil. Já si taky myslím. No, když vaří 6 jídlo, a říká, já tobě to sekne. A on, jo, udělám ještě vajíčka. Pan Polreich vaří výborně, to je jiný případ, to je takový profi kuchař, ale jinak, pokud chlap musí být sexy tím, že vaří, jak je to tragédie. Chlap musí být sexy, jak vejde. Co? No jasně. No, a žena taky. Vejdu a vidím to, ne? Teď s těma rouškama je to trošku složitější, ne? S těma rouškama pro mě je to částečně výhodný. Jo, jak to? No, mám takový dobrácký oči. Takže spousta lidí vůbec nepozná, o koho jde, a jsou ke mně vlídní. Já si ji nechávám, i když není potřeba někdo. Já na tom vydělal. No já přijdu a oni, co byste, no jo, a to, a když to sundám, ježiš, to je to. No, ale tam taky proběhla taková móda trošku s těma rouškama, taky jsi to měla? Ne. Ne. Pro mě to teda, omlouvám se, rouška není modní doplněk. No ale jak si to dělali barevně. Ne, vůbec, to... vůbec ne, já tohle to ne. Já se strašně těším na dobu, až už roušky nebudeme muset nosit. No tak... A obdivuju, opravdu obdivuju tím, že už jsme začali hrát divadlo, že tam ty lidi sedí a sedí poctivě v těch rouškách a klobouk dolů. No tak já je obdivuju, ať tam sedějí tak nebo tak. A nejenže je obdivuju, já jsem doslova šťastný. No. A teď bych tady ještě ukázal vaši druhou činnost, to se mi zdá velmi zajímavý, protože to k tomu šermu tak trochu patří. Tak bychom si tady pustili takovou ukázku z vašeho ještě jiného působení. Tady mají bodíčka, holky, ne? To je ono, to je ta zásahová plocha. Prostě tímhle videem jsem chtěl edukovat národ o tom. Ne, to chápu, to je úplně šermířský video. Ano.
Tohle je jeden z nejlepších šermů, co jsem viděl. Tak. To stejný mě říkal můj táta. A líbí se mi, že na to nemusíte mít ani fleret. Nic, ani masku, nic. Nic. A holky mají bodíčka, je to v pohodě. Je to tak, je to tak. A to jste si sám, jak si vymyslel? Jako ty holky tam? Ne, je. Ten koncept toho. Jo, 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 no, tak já vlastně dělám hudbu, baví mě rap, pop a točím její klipy vlastně k těm singlům a tak, tak jeden z těch prvních, to bylo právě tohle Víme oba, tak jsem to chtěl tak propojit s tím šermem, že tam vlastně zpívám La Noche Loca, Undo, Stres, Ty si moje droga, Víme oba. A je to zároveň jakože ty a zároveň ten šerm je moje droga. Takhle, a s tím mozkem to mě zaujalo. To se takhle ví, že to takhle je rozdělený všechno asi, že jo? No, nekoukám, že tadyhle je jídlo třeba, jo? Jo. No, to znamená, když hodně hlavičku, nebo to tak si vymlátím jídlo. No jídlo je nahoře, ne? Je to trochu tak, jak říkáte. No počkejte. Akorát víte co, ono to je taková přibližná mapka. Dobře, ale tak každopádně je to nahoře, jídlo. Ruce jsou taky dost nahoře. A co to znamená ruce? To znamená taky, že jako pak jsem nešikovný. No to, že hýbete. Hnědopich, ale ono to je furt jako noha. Co to je noha, aha. Jo, vidíte, já jsem se ani nevšimla, kam ukazujete. Tady taky noha. Tam taky. Já jsem si ještě říkal. Já jsem si říkal, že tam je takhle jídlo pevně. Ona je to noha, tady je druhá. Tady je ruka, aha, no tak to už to není tak zajímavý. Já jsem si říkal, možná mě vymlátili jídlo v dětství. A ono je to sto, místo zdo. No, ale tak ono je to tvář rozpoznávání. Tady já to mám slabší. Jo, to jsem slyšela. Jste slyšela? Jste dneska přišli samý fajnový hosti. Jsem rád, že jsme se konečně sešli. Jo. No, ale vy jste skočil rovnou k tomu mozku. Ne, to jsem vám chtěl jako udělat radost. Jo, jenom. Vy jste se tady cítila dobře. Jo, tak jsem jela tam, protože vím, že tam u nás je tajle takovej jako super obchod. Tam mají úplně všechno. Jo, tam prostě od rajčat až po, já nevím. Po bagry. Až po bagry. No takže tam jedu, že jo, v pátek po práci si říkám, no tak koupíme nějaký pěkný bagřik. Přivezu tam. Mě rovnou uvažovala jako o takovým deménovi, který prostě dostane ne, tak, hračku. Ne, to je spojený, že jo, to je prostě spojený. No protože, s těma vašima, abyste věděli, já jsem tam rekreačně bagroval. No vidíte, a to je úplná náhoda, já to prostě, a vy jste tam někde byla poblíž, nebo co? Ale no prostě tak. No jak jste se to dozvěděla? No tak já vám to chci říct. No. No takže prostě jsme tam přijeli, že jo, k té řece, večer přišel Martin Kudrnáč, tak jsem si říkala, no. Je, tak se pochlubím, co krásného pro vás mám. No a on vám zbělal a řeknu, jako tohle nejde. To by byla strašná ostuda. No to už se stalo, no. A říkám. To jste způsobila, no, teď dál. Tohle není bagr. A já říkám, je to bagr. Já jsem vám chtěla koupit totiž takového krásného barevného. Jo, to mi vyprávějte, co. No a on mi řekl, že tohle ne, že jenom přes jeho mrtvolu. Tak říká, počkej, chceš bagra? Já říkám, no jasně, že chci bagra, já chci prostě bagra. A on říkal, no ale to, já ti musím sehnat pásáka, tohle není pásák, to, co si koupila. Tak zve telefon, zavolal generálnímu řediteli té přelepené firmy. Jsem to přelepila samozřejmě. No, vy jste mazaná. No. Prostě tak jste zavolala generálně. Pondělí bude bagr. Ten zavolal zase někomu jinému. Myšák to vyzved v pondělí. Myšák to v pondělí vyzved. Jo. Kudrnáč to převzal v úterý. Dneska k zubaři. A Honzáč to dneska dostal. A vy jste to dneska dostal. Takže to mě stálo hrozný práce. Ne, jste obdivuhodná. Ta operace skončí a je další. A tam ne, taky jenom jednu. Máme jednu. No, to zabere celý den. No a vy potom ještě někdy s tím pacientem mluvíte, nebo vy ho? Přesně tak, já s ním mluvím vlastně před zákrokem. Před zákrokem, nějakou během dobu, toho. Aby se na to stihl taky připravit. Během zákroku a potom si zveme pacienta na kontrolní vyšetření, aby jsme zjistili, že je všechno v pořádku a že nemá nějaký deficit, který by mu po té operaci mohl zůstat. No ne, tak ten mozek, to je pořád ohromně velká neznámá, že jo? No to
je. Co? No. No je, ne. Sice ty obrázky se takhle popisují, ale může to být u pacienta třeba tím, že tam roste nějak nádor delší dobu, tak se ty centra mohou nějakým způsobem přesunout, nebo někdy dojde k tomu, že třeba ty důležité funkce částečně převezme druhá hemisféra, takže ten obrázek je sice hezký, ale v reálu to může být trochu jinak. Je to prostě, jako když běžíte orientační běh, tak... No a teď jsem čet, že ty hlavičky jsou nezdraví, nebo co? No, nejenom. Jako vůbec, nebo no, box určitě, taky, prej. No, tak, no, tak ty otřesy, že jsou jako. Jo. Když to děláte dost dlouho, tak si tím můžete způsobit třeba i demenci. Jako z hlavičkování? No, když boxujete. No, tak když boxujete, to jo, no, dostanete pecku a... No, to opakovaně, že jo, no. V průběhu několika let. A jak bych si měl chránit mozek? No tak asi byste měl dávat pozor, když někam jdete, abyste zbytečně si nespůsobil nějaký úder do hlavy nebo při řízení auta třeba, abyste neměl nějakou autonehodu a no tak. No tak dobře, ne, a já nemyslím takový, já myslím takový běžný servis. A na druhou stranu, tak ono se dneska probírá běhy, všechno to, a o mozku se tak moc nemluví. Mluví, pak se probírají deprese třeba a takové věci. Myslím, že o mozku se taky docela dost mluví, no, ale jako třeba o demencích zrovna. No to jo, ale taková ta údržba, jako na hodinkách vám to všechno změří, nebo na mobilu, tlaky, tepy, krev, jak jste spali, a nevím, ale mozek tam není. No to jako, nevím, že... jak by to nacpali do chytrých hodinek. No nějak by to tam mohli nacpat. Nebo nevím, dej si něco sladkýho, rychle, mozek už je sesláblej. Tak to poznáte, ne? Já se mu snažím vystříc. Já víceméně, co chce, to dostane, ale v omezený míře. No tak to je ideální řešení. To je ideální řešení.